První měsíc roku 2017 přinesl ve východu České metropoli řadu zajímavých událostí. Hned první den roku to bylo narození prvního miminka s královéhradeckou adresou. Tři hodiny a 14 minut po silvestrovské půlnoci přišla na svět v hradecké porodnici Eba Pavlíčková. Narodila se rodičům Luci Strnadové a Jindřichu Pavlíčkovi z Malšovic a chlubit se může mírou 50 cm, váhou 3640 gramů a také dobrým zdravím. Potleskem přímo na náměstí i kladnými reakcemi na sociálních sítích odměnili návštěvníci letošní novoroční ohňostroj z Bílé věže. Ohňostrojná kompozice na téma ohnivá fantazie trvala přes 9 minut a tajil se při ní doslova dech. Pořádná dávka sněhu, která napadla na začátku letošního roku, otevřela hradecké městské lesy běžkařům. Příznivci tohoto sportu měli v lesích komfortní běžecké stopy, které lesníci sami vytvořili za pomoci speciální techniky. Nádhernou projížku na běžkách v městských lesích si mohli běžkaři užít na trasách dlouhých 25 kilometrů. Královéhradecké kongresové centrum Aldis ovládla v lednu 2017 kompletní elita československého street dance. 12. ročník prestižní události Dance for Attack nabídl strhující taneční výkony a potvrdil, že tato akce patří mezi nejprestižnější taneční soutěže v Česku.